Koukám na tebe, ale ne? No, koukej kam chceš, hele. Asi klidně na mě, no. Můžu? Mám to zaplý, jo. Tak u mikrofonu vítám Nelu Sikorovou z týmu Vylité vázy. Siky, prosím tě, představ nám trošku svůj tým, odkud jste přijeli, jak jste se tady ocitli, jak jste se o turnaji dozvěděli a jak se vám tady líbí. Tak holky už tu jezdí delší dobu. Jsme tady vlastně z Ostravy, Opavy, Brna, taková směsice všeho. A já jsem dostala teďka nabídku od nich, že by si s ním mohla zahrát a takhle v tom volnu je každý florbal dobrý, takže jsem ráda, že jsem tady a můžu si zahrát. A jak se ti tady líbí? Hodně se mi tady zatím líbí, je to fajn, je to zase něco jiného než běžně během sezóny, takže si to užívám. A co ten mimo florbalový program, to si taky užíváte s týmem? Tak letní příprava teprve začne, takže na to se neúplně těšíme, protože to bude náročné, ale právě proto jsme rádi za každý tady ten florbalový turnaj, že se aspoň na té hokejce trošku pohrajem. Takže se tady odvážeš, jo, trošku? Je to tak. A jak se vám daří vůbec? No, zatím máme teda 2 výhry a 1 prohru, ale ta prohra dopoledne to bylo spíš takové, jako ještě jsme nebyli rozehrané, jsme se do toho dostávali, takže teďka si myslím, že už to bude jenom lepší a lepší. Ty ranní zápasy po té party večerní, to je peklo, no. To je jo, bývá to tak, já teda nejsem úplně ten typ, co by tam byl do 4 rána, ale jo, je to hodně to ovlivní ten zápas. A ambice asi nejvyšší, ne? Přijeli jste pro zlato, předpokládám, z takové dálky. Samozřejmě. Hele, prosím tě, odchytla si mě tady naše starší žačka a měla by na tebe takovej dotaz. Strašně jí zajímalo, jak často trénujete jako týmově, plus nad rámec toho, jestli máš nějaký individuální tréninky. Během sezóny. Tak většinou máme 4x týdně tréninky, z toho tak 1 posilovnu, někdy máme běh, spíš jsme jako na hokejce a potom je ten jeden den zápas a já se snažím si ještě jeden den dát nějaký individuální trénink, záleží, kdy je ten zápas, jak se cítím a tak, takže je to fakt na tomto. A pracuješ spíš na svých slabinách nebo zdokonaluješ ty silné stránky? Tak myslím si, že je důležité obojí, takže se snažím tak to kombinovat. A pověz nám, jak se ti letos dařilo, vyhráli jste titul, ty jsi byla vyhlášena super hero, super finále. Tak asi dobrý, ne? Jo, tak samozřejmě z toho mám velkou radost a nepoštěstí se to jen tak někdy. A já jsem hrozně pyšná i na svůj tým, že jsme to společně dotáhli do takhle úspěšného konce. Moc gratuluju ještě jednou. A co oslavy, dobrý? Jak to probíhalo? Oslavy byly dlouhé. A jo, bylo to výživné, byla to sranda, něco jako minulý večer, tak takhle, ale násobně víc. Dokážu si to živě představit. Hele, a jak to máš s reprezentací? Ty reprezentuješ za ženy už, nebo ještě juniorky? Teďka se mi podařilo dostat se vlastně na EFTčko s ženami, jinak už jsem s nimi i předtím byla chvíli. A jo, doufám, že se tam udržím a že to bude dál takhle. A co pro tebe osobně ta konfrontace s Švédkama a s Finkama na té nejvyšší úrovni? No tak musím uznat, že to je úplně jiný level. To je prostě... Já jsem teda ještě nehrála proti Finkám a pořádně ne ani proti Švýcarkám, spíš proti těm Švédkám a to fakt musím uznat, že na tu jejich úroveň je hodně těžké se dostat, ale o to víc chci na sebe pracovat a co nejvíc se jim vyrovnávat postupně. Takže ti to nastavilo to zrcadlo v tom, kam až se můžeš dostat a motivuje tě to k další práci, dá se to tak říct? Určitě, fakt jako ta laťka je hodně vysoká a vidím, kde ještě musím pracovat, na čem zapracovat a prostě i to, v čem jsem dobrá, tak na ně nestačí. Jenom na závěr, jestli bys měla nějaký vzkaz pro mladý holky, který začínají třeba s florbalem, zhlídli se v tobě, protože je tady spoustu našich žáček, který prostě k tobě zhlíží a seš pro ně vzor, tak jenom jestli bys jim mohla něco říct, nějakou radu nebo cokoliv, co pro ně máš. Tak jednak bych chtěla říct, že si každého jednoho z vás hrozně vážím. Je to pro mě obrovská podpora a taky mě to motivuje dál. No a já bych hlavně vzkázala to, že jedna věc je na sobě makat, nevzdávat se v žádné situaci, ale druhá věc je si to užívat. Nehrát to jen tak, protože vám to někdo řekne, protože musíte, to, že vás to baví, je to nejdůležitější na tom.
Krásný slova na závěr, moc děkuju a ať se ti daří. Taky děkuju. Ahoj.